pečovatelské domy se změní. O veřejné schůze byl zájem. V Bohumíně je nás zase o něco víc. Další prázdninový týden je pryč. Co nabídl a jaký bude ten poslední srpnový? O tom informují nové zprávy Bohumínské televize. Vítejte. Domy s pečovatelskou službou v Bohumíně čekají změny. Zařízení, která poskytují péči seniorům, ubude. Podle radnice proto, že dosavadní systém je přežitý a ten nový nepotřebuje důchodce sdružovat na jednom místě. Ve stávajícím režimu zůstanou dva domy, u dalších dvou se upraví a dva budou časem vybydleny a zrušeny. Paní Elfrída se přestěhovala do domu s pečovatelskou službou na Chalupách před 5 lety. Kvůli zdraví opustila byt v objektu bez výtahu. V domečku, jak mu říká, našla pomoc. Jedno za týden mám úklid, malý, a koncem měsíce velký úklid. No a nákup mám též ve středu, no a jinak jak potřebuju, třeba k lékaři zajít, prádlo si nechávám prát, no prostě všecko, co tak potřebuju. Jenže takový, jako je paní Elfrída, nejsou všichni. Přes 40% seniorů v těchto domech ve skutečnosti služby pečovatelek nevyužívá. Většinou mají ještě dostatek sil, jsou soběstační a tudíž placenou službu nyní nepotřebují. Místy vázne i obsazování bytů. Nejhůře se obsazují byty ve Vrbici. Tam máme 15 bytů a z toho jenom 6 uživatelů čerpá služby. Druhý dům, který se nám těžko obsazuje, je dům ve Starém Bohumíně na náměstí Svobody. Je to bezbariérový dům. Je tam 21 bezbariérových bytů, i když momentálně jsou tam jenom 2 uživatelé, kteří se pohybují pomocí vozíčku. V režimu služby, kdy je pečovatelka k dispozici větší část dne, je dnes ve městě 105 bytů. Od 1. září jich zůstane 48. Ve zbylých radní svým rozhodnutím vsadili na soudobý trend, terénní poskytování služeb a docházku pečovatelky do bytu dle objednávky klienta. Už dnes využívá terénní službu 35 lidí. V domovech jich potřebuje asistenci pečovatelek 61. V režimu DPS zůstanou 2 objekty ze stávajícího počtu 6 a k tomuto přechodu nás vedlo zejména fakt, že stávající DPSky byly velmi těžko obsazovatelné a zároveň také už ani ten hlad po DPSkách, zejména spojený s čerpáním sociálních služeb, nebyl takový, jako tomu bývalo v minulosti. Ty 4 domy budou pokračovat dál v tom, že nikoho nebudeme vystěhovávat, nikoho nebudeme přemysťovat, lidé budou setrvávat na svých místech, nicméně je předpoklad, že už tam nebude k dispozici pečovatelka, jak tomu možná někdy v minulosti na některých DPSkách bylo. Domy v Husově a Slezské ulici už kvůli dispozicím seniori časem zcela opustí. V zařízeních na náměstí ve Starém Bohumíně a ve Vrbici budou běžné byty pro cílové skupiny. Třeba ve Vrbici se počítá s nájemníky s omezenou schopností pohybu, zrakovým či sluchovým postižením a podobně. Starousedlíci nejsou proti, ale mají obavy. No, aby tu bydleli starší lidi poměrně jako tak na těch 70 let aspoň, kteří to nutně potřebují, kteří jsou nemocní prostě, jo, špatně chodí nebo nějaké různé problémy mají, že? A zajímala se tu už jednou mladá rodina nahoře o byt, který byl volný, no ale jako nesouhlasili jsme s tím. Ani, já bych s tím, protože jednak ti starší lidi potřebují klid. Obyvatelé se nemusí bát, že by se tam koncentrovali jiní lidé než doposud. Chceme i nadále udržovat tyto domy v režimu, že to bude klidné bydlení, především pro seniory. Nemusí se tito lidé obávat ani žádného velkého přísunu z mladých lidí s dětmi. Ve víru změn dojde v domech s pečovatelskou službou od 1. ledna 2013 i ke zvýšení nájemného. Připlatí si skoro všichni klienti. Byty s menší rozlohou to moc nepocítí, ty větší ano. Měsíčně i o 200 koruny. V DPSkách vinou systému v minulosti docházelo k tomu, že se nájemné velmi různilo a bylo tedy od 10 korun za metr čtvereční až po stávajících 38 korun za metr čtvereční. I proto jsme se rozhodli, že chceme ty nůžky už dále nedozevírat a spíše obě ty hranice tlačit k sobě. To znamená, že budeme pokračovat v tom pozvolném zdražování zhruba o nějaké 4 korun za metr čtvereční za rok jednotlivých bytů. Nicméně víme, že seniori si mohou zase pomoct s různými dávkami na bydlení. Cílovou částkou se má stát nájemné ve stejné výši jako u klasických městských bytů, tedy 45 korun a 65 haléřů.
Zatímco tyto se na úroveň dostanou do roku 2015, u bytů v DPSkách to vzhledem k 4-korunovému limitu potrvá roky. To je moje zlaté, moje všechno na světě. Tak děkujeme, nashledanou. Výměna názorů, problémy, náměty k zlepšení i hlavní změny v Bohumíně v uplynulém roce. To je v kostce obsah pravidelných setkání zástupců vedení města s občany okrajových částí Bohumína. Poprvé se konaly na jaře 1995 a pro velký zájem se pravidelně vracejí. 6 veřejných schůzí letos proběhlo od 20. do 22. srpna. Co okrajová část, to jiný problém a náměty. O schůze byl letos větší zájem než v minulých letech. Na 50 lidí přišlo například v Šunichlu, kde se lidé potýkají s hlukem z průmyslového areálu. Své bolístky mají i další části Bohumína. Jsou 3 městské části, které mají specifický problém. Je to Vrbice, kde lidi nejvíce trápí zápach z kompostárny firmy OZO, která je v Ostravě na hranici s Vrbicí. Byl tam zástupce firmy OZO, který vysvětloval postupy a snad do roka by mohlo být nějaké řešení, které by zlepšilo situaci. Druhou specifickou městskou částí, která má trošku větší problém v tuto chvíli, a to se dalo očekávat, to je Skřečoň, kde v části Nové Vsi si ulevili od dopravy, ale tato doprava se přesunula právě na ulici 1. máje. A my tam chystáme právě dělat cyklostezku a 3 přechody, ale samozřejmě doprava tam zatím je poměrně velká. Když tu ty chodníky jsou, jak jsem četl i na info, průměrný 8 až 11 tisíc aut denně, že projede. Tady se fakt nedá projít, tu se nedalo projít, i když to nám jezdilo přes Novou Ves. Ale čemu město se už tenkrát neboxovalo, když Střečoňáci poukazovali na to, že to tu bude děsá hruza? Děti své tady na ten roh nepustili. Jo, to znamená, kdyby se čas, my jsme to i s hasiči jednali, to znamená, bylo opravdu řečeno, a teď se vás chci zeptat, všichni máte dvorky a tak dále, pustili byste mezi tím. No ale já se bavím o těch větších dětech, oni by chtěli tak třeba fotbal nebo něco, já se nebavím o malých dětech, to jsou dětských větší, ne o dětských dětech. Já jsem tam řekla, že já se jmenuji Čižová, nebudu jezdit po té stezce, ale aby nebyla až tak provokativní, tak to řeším, že objíždím přes park a mezi ty domečky, jo? Protože jak jedete a máte nakupy a máte jenom trochu něco volavého, tak si zkuste na tom kole jezdit. Jako nejenom, že technicky špatné, fyzicky špatné a ještě to, co tam se propadá, i to, co vlastně by mělo být dobře udělané. Nezřídka se stává, že lidé z jedné městské části mají na určitý problém odlišný názor. Třeba plánované přechody ve Skřečoni. Chodci je chtějí, někteří řidiči raději ne. Podobný problém je v Pudlově. Kvůli chystaným protipovodňovým hrázím se na podzim uskuteční speciální schůze i s projektanty. My chystáme protipovodňové hráze ve spolupráci s Povodí Modry. Přispěli jsme na to 2 miliony korun. Lidé obecně by chtěli, aby se stavěli. A my jsme teď narazili na občany, kteří hráze by chtěli, ale nechtěli by, aby šli zrovna přes jejich pozemky a zahrady. A tam vždycky v takových situacích dojde ke střetu, protože někudy ta hráze jít musí. Zatímco některé věci zaberou k nápravě více času, jiné se dají vyřešit hned. Třeba sečení trávy v místech, na které lidé upozornili. Hned na druhý den také strážníci zasahovali ve Vrbici, kde nákladní auta se štěrkem jezdila mezi domy malou ulicí. Někteří přitom na schůzích neváhali jít pro peprnější slovo daleko. To jsou všechno kéci. Na co nám jsou přechody, když to auto tam stejně nikdy nezastaví? Nezastaví! Já tam stojím 10 minut, to je 70 letá. A ti, když je z obchodu, tam stojí 15 minut, protože má strach. A ty auta tady jedou, zatímco tady kvákáte na prázdno. Tady jezdí auta. Řekněte mi, které jedno jelo 50. Jo, které jedno jelo 50. Cítím, že tento rok ta atmosféra mezi lidma je trošku nervóznější a ani se nedivím, protože na ně dopadá zvyšování cen, nezaměstnanost. Jsou prostě problémy, které zhoršují teď v této chvíli náladu ve společnosti. Ale my z každé schůze máme záznam
10-15 bodů, které jsou konstruktivní a které třeba hned druhý den začínáme řešit. Letošní ročník setkání přilákal do sálu místních restaurací, spolků a škol asi 250 lidí. Bonusem pro ty, kteří dorazili, se staly žádané tašky k třídění odpadu. Další setkání s občany v okrajových částech radnice plánuje příští rok. Žena z Myslivecké ulice ve Skřečoni se možná podruhé narodila. V noci se do domu její rodiny vloupali zloději. Neměli vůbec žádné zábrany a šmejdili přímo v ložnici, kde manželský pár spal. Žena si všimla, že jí někdo svítí do obličeje. Vylekaná po útěku zlodějů zburcovala rodinu a ta pak policisty. Pachatelé ale stihli utéct v ukradeném autě. Zanechali za sebou škodu za 480 tisíc korun. Policisté veřejnost nabádají k maximálnímu zabezpečení domků. Ani na zahradách by neměly zůstávat cenné věci. A kradlo se i v Novém Bohumíně. Tak to zachytila bezpečnostní kamera zloděje v čajovně v Nerudově ulici. Odcizil sportovní jízdní kolo. Stalo se to v pondělí 20. srpna večer. Díky Facebooku se podařilo muže identifikovat a případ už řeší policisté. Muži zákona dopadli žháře, který zapálil vagón ve Skřečoni. 20-letý mladík se k činu přiznal. 18. července kolem 23. hodiny zapálil železniční vůz zaparkovaný v depu opravny pantografických jednotek. Škoda dosáhla 3 milionů korun. Mladík policistům řekl, že byl rozrušený a svého činu lituje. Popírá však, že by stál i za požárem maringotky, která tu samou noc hořela o kus dál. Mladý žhář čelí trestnímu stíhání pro spáchání přečinu poškození cizí věci. Letošní hospodaření Bohumína je zatím přebytkové a vývoj naznačuje, že skončí vyrovnaně. Takový je výsledek pololetních ekonomických rozborů. Příjmy dosáhly objemu 292 miliony korun, výdaje 258 milionů. I přes velké výpadky daňových výnosů nebude nutné do konce roku v rozpočtu radikálně škrtat v žádné z oblastí. Ještě letos se proto rozjedou regenerace vnitrobloků za Grandem a střediskem Centrum, které skončí na jaře 2013. Dojde na cyklostezku ve Skřečoni k realizaci nového fotbalového hřiště za parkem a díky získání dotací i k výstavbě inline stezky v Pudlově a chodníku ke kapli Pustyňa ve Starém Bohumíně. Kamerový systém městské policie prochází jednou z nejrozsáhlejších modernizací od svého vzniku. Jeho digitalizace si vyžádá z pokladny Bohumína skoro 1 milion 900 tisíc korun. V tomto týdnu odborníci montovali například novou kameru. Bedlivé oko s Full HD rozlišením a až 20-násobným přiblížením je na domě číslo 974 v Nerudově ulici. Podobných kamer se do 3 týdnů v Bohumíně objeví celkem 15. Nový bude i řídící modul na velíně a záznamové zařízení. Původně analogový kamerový systém ve městě funguje od roku 1997 a potřeboval vlastní kabeláž. Nový využije připojení na optickou síť. Skvělou podívanou nabídl další ročník Grobl Open. Modelářskou přehlídku hostilo o víkendu letiště v Polích u Nové Vsi. Jedním z nejzajímavějších kousků byla tato maketa vrtulníku Hux. 4,5 kilogramu vážící krasavec je modelem skutečného stroje, který využívala například americká armáda. Na Grobli se blýskla jeho civilní verze. Skutečným králem přehlídky byl stíhač z první světové války, přesněji maketa stroje Fokker DR-3. Od poroty získal nejvíce bodů. Pozvání model klubu Orlová letos přijalo asi 25 modelářů, včetně nadšenců z Bohumína i sousedního Polska. K vidění bylo na 50 elektrovětroňů, kluzáků, aerovleků a modelů se spalovacím motorem. Prázdniny v Domě dětí a mládeže vyvrcholily příměstským táborem. 5denní dobrodružství s fontánou prožilo 29 dětí. Ve středu se těšili z pestré palety aktivit, kterou odstartovalo hledání pokladu a návštěva akvacentra. Den pokračoval sportováním v tělocvičně, bowlingem a také tancem. 8 děvčat si pro své kamarády připravilo vystoupení, které stihli se cvičit právě na táboře. Příměstský pobyt uzavřel letní kapitolu a začal nový školní rok. Dům dětí v něm plánuje několik desítek zájmových kroužků a kurzů, nově například pro cyklisty, hráče šprtce či vodáky. Nabídku najdete na uvedeném webu.
Ruský spisovatel a dramatik Maxim Gorký řekl, děti jsou živé květiny země. Další, konkrétně u nás v Bohumíně, vyrašili v květnu a červnu. Právě v těchto měsících se narodila miminka, která vám představíme. V sobotu 18. srpna jsme je ve městě oficiálně přijali mezi sebe. Slavnostním obřadem vítání nových občánků. Věspinka, bílá konvalinka, zvonečky má, nezazvoní, ale za to krásně voní. Tu nehezčí konvalinku, utéhnu si pro maminku. Slavnostní okamžiky pravidelně organizuje Komise pro občanské záležitosti, působící při radě města. Do prvních řad usedli rodiče malých ratolestí, samozřejmě se svými miminky. V obřadní síni je přivítala matrikářka Pavlína Ucháčová, na kterou navázal Vilém Bannert, předseda komise. Na tento svět hodnotu, na kterou rodiče často zapomínají, totiž v jistém smyslu věčnost. Ano, vážení rodiče, životy našich dětí jsou pokračování životu našich, také životu našich otců a matek a jejich rodičů. K datu narození si tito malí bohumíňáčci přidali další významný den, 18. srpen 2012. Den, kdy se ocitli v pamětní knize města. Jsou jimi Lukáš Mařádek, Lucie Štěrbová, Veronika Jarošová, Linda Seidlerová, Lucie Ligocká, Tobiáš Kroščen, Alexandr Petr Kroščen, Jaroslav a Stanislav Kupkovi, Michael Jan Oračko, Petra Ganitová, Adéla Doležalová a Filip Žižka. Fotoaparáty cvakaly jako o život, kamery točily bez přestání. Aby také ne, když je tahle chvíle první velkou společenskou událostí v životě miminek. Touhle vše začíná, od teď jich bude víc a víc. Miminka dostala jako malou pozornost od města stylovou deku a knížku říkadel, maminky květinu. S přáním všeho dobrého do života se připojujeme také my. Do kolébky malým holčičkám a klukům vkládáme jen samé dobré zprávy. Los okresní soutěže mužů ve fotbale rozhodl. První zápas podzimní části se hraje FK Slovan Záblatí doma. Už tuto sobotu 25. srpna od 17 hodin. Jeho hráči nastoupí proti B týmu BF Doubrava. Za fotbalem můžete o víkendu vyrazit i do Starého Bohumína. Taktéž tuto sobotu 25. srpna. Viktorie Bohumín absolvuje podzimní premiéru na domácím trávníku s B družstvem Slovanu Orlová. Hraje se na Viktorce od 17 hodin. Letní kino v Bohumíně žije v závěru prázdnin pohádkami. Až do 31. srpna uvádí každý večer nové i starší pohádkové filmy. Těšte se na Kocoura v botách, Byl jednou jeden král, Tintina, Šmouly i Auta. Představení začínají vždy o 8:30 večer. Kompletní program najdete na webu K3. Jsme u konce. Další zajímavosti z prázdninového dění v Bohumíně přináší nové číslo městských novin Oko. Tipy z jeho obsahu za okamžik nabídne redaktor Pavel Čempěl. Poté se po druhé vydáme do areálu na Kuželně za letošním župním sokolským sletem. Co jsem věděla, to jsem vám řekla. Příští zprávy budou s Lukášem. Těším se na viděnou.